Ahoj, v dnešním videu si ukážeme kompaktní všestranný kuchyňský robot od značky Bosch a zaměříme se právě na jeho části. Jako první a hlavní je základní jednotka smíchací mísou. Jako další je hňatací hák, šlehací a míchací metly. Průběhový krouhač se třemi kotouči. Mixer o objemu 1,25 litru. Další částí je masomlýnek. Určitě další skvělou věcí je list na citrusy. A transparentní víko s plnícím otvorem. Na tento model, který si ukazujeme ve videu, se vztahuje cashback 700 korun. Akce trvá do konce listopadu letošního roku. A mně už nezbývá nic jiného, než se rozloučit a budu se těšit na další video. Ahoj. elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.